Jako další se hlásí kolega Jelínek. Děkuji. Na stránkách Pravda o vodě lze vidět, jak vlastně na území kraje máme dva druhy správců. Jednak teda jsou to zahraniční soukromé firmy, které vlastní, nebo respektive spravují vodu v okrese Šumperk, Prostějov a Olomouc, a bylo jim to předáno za minulých politických vedení. A města jako takové, která spravují svoji vodu, a to je v Přerově a v Jeseníku. Já bych požádal, zda by bylo možné, tak jak v tom předchozím bodu, dát nějakou statistiku toho, jak obdobné, například dotační tituly, žádají ty města samotné a ti zahraniční správci. Zdali něco takového jsme schopni dát dohromady k porovnání toho, jak kdo teda tu správu té vody vede a je ochotný opravovat infrastrukturu a podobně. Zdali by to bylo možné nějakým způsobem dohledat. Děkuji.